Portugalsko. Brazílie. Německo. I want to Senegal. Podle mě vyhraje Argentině. Francie, podle mě. Já favorizuju Španělsko. Argentina, protože podle mě Messi to zasloužil, ale já si myslím, že Brazílie jsou nejsilnější tým. Argentina. Tak myslím si, že asi největší favorit je Brazílie, ale docela bych to přál i Argentině, kterou jsem viděl v přátelském utkání jednou a moc se mi líbily, takže jsem zvědav, jestli to přenesou i na mistrovství světa. Argentina. Já budu fandit Portugalsku, takže věřím, že Portugalsko. Podle mě Argentina. Vyhraje to Brazílie, ale fandím Argentině. Podle mě vyhraje Argentina. Brazílie. Brazílie. Portugalsko. Věřím Argentině. A Brazil nebo Argentina? Argentina. Podle mě Angličani.